Ahoj, já jsem Sterak, farmář Sterak. A už to mám teda pěkně pokrk. Zkoušeli jsme dělat zakázky, sbírat kámen z pole, ale tam jsme absolutně pohořeli a nic si nevydělali. Pěstoval jsem vlastní obilí, abych sklidil absolutně nic a totálně na tom prodělal. Ale teď jsem se poučil z vlastních chyb a dneska si ukážeme, jak v téhle proklaté hře něco pořádně vydělat. Jo a prosím vás, to číslo vpravo nahoře, na to se aktuálně nedívejte, to je úplně irrelevantní. Krásný dobrý den dámy a pánové, vítejte na Sterakově farmě, kde se dneska nic naprosto nepokazí. Ano, je to tak moc jednoduché. Máme tady naše políčka před naší farmou, kterou známe, ale ti bystřejší z vás si určitě všimli, co to je. Tady má být cesta, já jsem je totiž spojil. Pomocí pluhu můžeme je totiž orat a já jsem to pěkně zvoral už několikrát, ale teď už to máme oficiálně. Máme jedno velké pole a pak se eventuálně dostaneme ke koupi tohohle dalšího políčka. Samozřejmě. Cíl každého farmáře je úplně, jak to říct, farmářská osmóza, kdy tohle celé blobne do jedného šíleného políčka a budeme to asi hádám takhle farmit. Ale dneska si ukážeme, jak vydělat peníze, na čím začít a sakra práce, jak vydělávat, protože to není úplně jednoduchý. Tahle hra se s tebou nemaže. V první řadě, co je tohle za pole? Na něm je řepka? Ano, dámy a pánové, je na něm řepka. Jedu asi očividně tenhle, jak to říct, agrikulturistický mainstream. Když se podíváme do našeho inventáře, do statistik, podíváme se na ceny a se jdeme úplně dolů, tak svět úplně dolů, tak vidíme, že aktuálně má kapacita řepky je 9279 litrů, což je poměrně dost, je to dost. A když se podíváme tamhle dozadu, tak tam máme naše silo, do kterého jsem původně chtěl skladovat mrkev, ukázalo se, že mrkev do ní nepůjde a teď je v něm teda řepka. Proč ji nemáme teďka? Protože je strašně důležité sledovat ceny, aby jsme viděli, kdy prodávat. Což znamená, že v době sklizně je samozřejmě cena nejmenší, no a o pár měsíců na to je to výrazně vyšší. A my se dneska ukážeme, jak tady tuhle mechaniku využít co úplně nejvíce, protože u řepky je to poměrně velký rozdíl. Ale když se následně podíváš na to, co dneska budeme my dělat, a to je, teďka pozor, sojové boby, tak vidíš, že ve chvíli, kdy je to nejvyšší, je to 3500 a nejnižší 1500. 2000 rozdíl na jednu tunu, na tisíc litrů. Tisíc litrů není jedna tuna, to je jedno, na tisíc litrů. Takže my tady můžeme udělat opravdu velkou věc. Nicméně, tohle není úplně ten jediný způsob, jak my v téhle hře můžeme vydělávat. My totiž můžeme věci sklízet a poté si postavit vlastní budovy. Ano, je to tak. Když máš dneš klábe super a sjedeš tady úplně dolů a dáš výstavba, tak tady je myriáda věcí od přístřešku přes továrny, kravičky, cokoliv, kde ty si vlastně můžeš vybrat, co budeš potřebovat a postavit to, kam budeš potřebovat, pokud teda vlastníš ten pozemek. A to znamená, že já jsem si sklidil řepku, to je sice krásný, no a teď jsem si tady dal tyhle dva kvasící surema, nevím, co to dělá. V každém případě, když se podíváme na řepkový olej, tak aktuálně tady máme 9555 litrů a děláme z něho řepkový olej. Maximální kapacita je až nakonec 5000 litrů. Samozřejmě cykly za měsíc je 48, co to znamená, to budeme zjišťovat postupně. Takže my si tady fermentujeme vlastní šťávičku a ve finále budeme prodávat ne řepku, ale řepkový olej. Protože když se podíváš na řepku, tak ta se aktuálně prodává v té nejvyšší ceně za 2100, ale řepkový olej za 5700. Samozřejmě je to z toho důvodu, že tam přidáváme hromadu času, nicméně to je vončo. To je to, co tady budeme dělat. No a teď, jak sakra práce zpracovat tohle velké pole, abychom nemuseli možná, víš co, tady stavět 20 dalších budov. Továrny jsou samozřejmě větší než tady tahle. Nicméně, my uděláme jednu věc, a to je ta soja. Když se totiž podíváme na dobu setí, tak soja se nám dá zasadit, to je celkem složité na vyslovení, duben a květen. A tam, když zasadíme sojové boby, tak potom za nějaký pár měsíců je můžeme sklidit. Řepka roste celý rok. A my teďka máme té řepky více než dost. Takže v tuhle chvíli půjdeme spát. Mohli bychom zasadit řepku, ale to teďka dělat nebudeme, protože jsem ready. A ono tohle není úplně ta nejoptimálnější taktika, protože když půjdu spát do dalšího měsíce, tak samozřejmě my zpracujeme trošku té řepky a získáme nějaký ten olej. Ale ve stejnou chvíli vpravo nahoře úrok z půjčky, je to tak, já mám hrozně velký půjčky, mám aktuálně 215 tisíc, ale to nevadí. 700 za jeden měsíc, to nějakým způsobem zvládneme. No a teď v říjnu by se mělo stát něco naprosto magického a to je, pozor, ano, koukej se na to, máme tady takzvaný volej, neboli olej, jestli mluvíš česky. Takže máme tady celkem 400 kilovou paletu, nebo já nevím, asi to můžeme nazvat paletou, která má v sobě 1000 litrů řepkového oleje. No a my to teďka musíme nějak dostat samozřejmě někam jinam. Tady s tím asi moc neuděláme. A právě proto si otevřeme zase naše péčko, to je to, co hledáme. Teda, klávesu P, wait a minute. Tak přímo tady najdeme malý farmářský stánek. Ano, a tady tahle věc za 10 000 peněz nám umožní udělat naprosto neuvěřitelné věci. Takže ho můžeme umístit, ono v podstatě asi je to celkem jedno. Já se tady nechci nějak extra blokovat, já tady hlavně nevlastním ten pozemek, dobrá.
tak to asi řachnem prozatím někam sem, ono je to celkem jedno, prostě to budeš mít trošku takové éterické dostat se sem, pohoda. A máme malý farmářský stánek, možná jsem to mohl umístit někam jinam, jak já na tím teďka uvažuju. Možná jsem to mohl udělat trošku blíže, ale to se hold už nedá nic dělat. No a my teďka budeme muset vzít a tady tuhle srandu nějak zásobovat, protože příští měsíc máme možnost prodat řepku za nejvyšší cenu, což znamená za respektive řepka olej za 5700, a to znamená, že to musíme dostat z jednoho místa do druhého místa. Takže si zase skočíme do banky, zase si půjčíme nějaké penízky, ale tohle už by mělo být vlastně jedny z posledních výdajů, teda doufám, už moc limitu teda kurňa nemáme, ale teď si skočíme do obchodu, dáme si kategorie různé a podíváme se na Vifo. Tento nástroj slouží k přepravě palet. Mělo by to být to, co si zahákneš za traktor. Je to ta levnější varianta než ten čelní nakladač. Takže koupíme tady tuhle srandu a jdeme do obchodu. Tohle je přesně vončo, takže si to tady sebereme. Dobrý den, výborně a naschledanou. Tohle je moje, tohle nepořádku si prosím vás nevšímejte. No a teď už jenom přijedeme přímo sem, přesně takhle, když bych to mohl tahat ručně, ale ty vole, nedá se svítit, takže rozložíme vidlici na palety, hezky si tady nacouváme, bude se to počítat, super, řepkový olej, perfektní, sebereme tohle, jo, zase tak těžký to není, vole, co děláš? Tak a dovezeme to, ne sem, je špatný měsíc. Až příští měsíc, za to vyděláme ještě více, takže půjdeme si ještě jednou spát. Ono vážně nedává moc smysl takhle hodně spát, protože utrácíme hodně peněz, ale to je v pohodě, to je v pohodě, to je v pohodě. Tak, máme tady listopad a to znamená, že v rámci ceny by to mělo být úplně to nejlepší. Ano, aktuálně řepkový olej se prodává více a samozřejmě to se prodává teďka jako na různých místech. My to budeme prodávat tady, vlastní, bio-friendly, všecko, takže ještě z toho možná vytáhneme něco dalšího. Takže počkej, já to nějak rozmyslím se, abych to tady mohl umístit třeba takhle. Super, spustit, perfektní, plup, zmizelo to, skvělý. 6683, vpravo nahoře, vidíš to? Takže jsme si vydělali ještě více peněz. Což znamená, když tomu dáme dostatek času, tak dokážeme řepku sebrat a předělat na něco pro nás mnohem, mnohem užitečnějšího. A to je strašně skvělý. Takže můžeme teďka splatit trošku peněz, ať neplatíme zas takovou šílenou dardu, ono se vás moc nezmění. No a teď budeme čekat na něco dalšího, protože samozřejmě musíme začít i vydělávat peníze a kvůli tomu budu muset spát zhruba 5 měsíců. Vítejte v dubnu, prší a je tady ještě sníh, ten sníh se občas bugne, takže počkej, já udělám také speciální kouzlo, jo? Uložit hru, ukončit hru. Tak tohle, magie, já vím, tahle hra je, no, nový titul od malého nezávislého studia, však to znáš. Takže zatímco já jsem tady spal, jsme si vytvořili další paletu našeho oleje, nicméně samozřejmě teďka jsme v březnu, což znamená, že cena toho řepkového oleje je teďka, no, neúplně příznivá pro nás, nicméně to je nám úplně boost, takže my tady prostě budeme čekat a budeme vyrábět. Musíme jenom uspokojit tady tuhle potřebu, což je samozřejmě, už nám dochází řepka, takže skočíme do traktoru, do našeho starého Johna Deera. Mám dva traktory, tenhle reálně můžu prodat, on jako bychom získali asi jenom 30 tisíc, takže a tenhle traktor, jak koukám, ještě dokonce se mu bugnulo to zobrazení toho řádkování. Ta kapacita tam byla, myslím, jenom 5 tisíc zhruba, takže zahájíme plnění a chceme tam dát řepku, přesně tak, a necháme tak nějak. Počkej, já jsem se naplnil trošku moc, takže já to jen tady trošku vysypu zpátky. Tak, 4900, my se uděláme ještě trošku více. Tak, dáme 4300, perfekt. Takže to zaparkujeme, ale ty vole, to je citlivá elektronika, co děláš? Takže to přivezeme sem, opatrně, ať to tady nerozbijeme. Lehce to tady natočíme. Tak, vykládka řepa, přesně tak. A nasypem jim to tady. Ono to vypadá celkem drasticky, ale aspoň teda doufám, že jo. Skvělý. Tak, to by zase mělo na pár měsíců fungovat a přetvářet nám řepku v něco užitečnějšího. Nicméně, pokud nechceš přetvářet tyhle věci v něco, co by ti tak strašně zabralo hromadu času a taky hromadu financí, můžeš zahájit výsadbu sojových bobů. A sojové boby, ty vole. To je naprostá pecka, takže počkej, já tady tohle odložím, to teďka stejně potřebovat nebudeme, výborně, a jdeme začít řešit sojové boby. A budeme to sadit na tomhle gigantickém poli, takže sadba a tady tohle zabere asi tak 300 let, ale ty vole, já si nemůžu pomoct. V první řadě pohnojeno 0%, hoši, potřebuju něco pohnojit a to mi vždycky šlo. Nicméně mám tady pro tebe fígl, který jsem se nedávno naučil. Takže připojíš si tady tuhle srandu, rozmetačku, hnojivak nebo případně něčeho jiného a co uděláš, přijedeš k políčku. Zmáčkneš a držíš klávesu H jako hodně.
Tady máš nastavení umělé inteligence, ale tady máš asistenta řízení a ty si můžeš v podstatě nastavit, nech to takhle, klikni na OK. A teďka, když najedeš na tady tohle políčko, tak tě bude GPSka vést tam, kdybys měl. Jedeš po bílých čarách, což znamená, že já zmáčknu H, jakože chci se loknout na tady tohle, zmáčknu na klávesnici trojku a už jedeme a zmáčknu jenom Bčko. A hnojíme, hnojíme a hnojíme. A nic neřeším, jedeš rovně jako když střelí. Což je extrémně užitečné a můžeš si u toho dělat cokoliv budeš potřebovat. Já jsem u toho hrál Marvel Snap, takže pohnoj si to, co budeš potřebovat. Já nevím, jestli se hnojí před zaoráním nebo ne, ale to jsou také ty věci, na které přijdeš časem, víš co. Takže zase se najdeme, zmáčkem háčko, trojku, Bčko, ještě ne. A jedeme naší aktuální největší rychlosti, zapínáme hnojení a už jedeme. A jdeme to krásně pohnojit. Samozřejmě ideálně je potřeba to pohnojit dvakrát, jednou v jedné části a poté po druhé v druhé růstové části. Nicméně snad by to mělo být OK, když to děláme teďka vlastně před tím rozoráním. Tady máme nějaké zóny, které nejsou úplně dobře udělané, takže hádám, že ty se vyřeší přes to. Ty kolečka, to je divné, to je mimozemšťani. Takže to vyřešíme, no a tohle, tahle hnojička, to je pecka, to fakt jako jde krásně. Má to strašně velký rozptyl, samozřejmě cílem je potom si koupit stroje, které to zvládnou taky na ostatních částech, aby jsme nemuseli orat tak strašně dlouho, protože to orání je fakt jako peklo dlouhý. Takže jedna strana, s tímhle je to vážně super easy. Vypneme, vytočíme se opatrně, zmáčkneme klávesu H, zmáčkneme Bčko, jakmile budeme potřebovat a hnojíme. To je tak strašně jednodušší, to je úplná revoluce. GPSka, sleduj to, všechny tady tyhle hejblátka, tlačítka ve finále k něčemu jsou, kdo by si to blbý a pomyslel. Tak a máme pohnojeno, krása. Když se podíváme na to pole teďka, tak nám to říká, že potřebuje zválet, to je dobré na kameny, ale abyste opravovali věci, ale reálně to zválení přidá ty 2%, já myslím, že to pro nás teďka nemá cenu. Tak, a co budeme ale potřebovat, je tady tahle sranda. Tady tento přístroj, který, počkej, já jsem si to najel z blbé strany. Pomocí tady tohohle budeme kultivovat, já nevím, jestli kultivátor nebo hrabač, ona nám to za chviličku řekne, jakmile to připojíme. Je to věc, která nám umožní, abychom dokázali zasít, je to nástroj. OK, kultivátor, perfektní. Takže ten je samozřejmě mnohem menší a bude nám to trvat mnohem déle, ale když přijedeme teda k tomuhle políčku, zmáčkneme a podržíme háčko, tak nám ukáže ty liney. Můžeš si dokonce dát souvratě, což jsou ty věci okolo, ať se ti to dělá lépe, ale to se dělá jako poslední, já si dám asi většinou jako jenom jednu, pohoda. No a teď nastává ta neuvěřitelně dlouhá, neuvěřitelně intenzivní a neskutečně zábavná část, kdy položíme, zapneme háčko, trojku. A jedem. A už to tady oráme. Teďka aktuálně nesejeme, teďka to jenom oráme. No a bude to chviličku trvat. Takže z teda kus budoucnosti, hoď do toho editu nějaký pořádnej sestřih svarmaření. No a máme hotovo, trvalo to jenom celou věčnost, takže celé pole rozorané, no a když se na něj teďka podíváme, tak by mělo být pohnojeno 50%, potřebuje zválet, ale na to pečem, to jsme viděli, tohle by mělo být malé kameny, jak jsem říkal, zase takový velký problém to není, pak to vezmeme asi při jednom, zaválíme to. To je fuk. Takže tuhle srandu necháme tady, ona možná nebude čas od času podívat se na to, co to vlastně máme, vozidla. A my chceme něco, co bude mít malý stav a to je tohle. Ano, ono to podle mě jede pomalej, když má to malý stav, že ty zuby nejsou v podstatě ostré. Nicméně, to je to, co teďka tady máme, to je fantastický. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než přijet k tomuhle, skvělý. Přijet k této srandě, což znamená secí stroj. Řekni to 16krát za sebou, secí stroj, secí stroj, secí stroj. A ten si teda připojíme, máme pevné hnojivo a cukrovou řepu, samozřejmě cukrovou řepu nebudeme. Chceme sázet sojové boby. Velkou výhodou je teda tady, že tohle můžeme zasít a hnojit zároveň. My bychom teoreticky mohli udělat tu věc, že my to zasadíme ty sojové boby příští měsíc, protože jestli se nepletu, tak ty to, když to chceš, aby to mělo 100% toho hnojiva, tak by to mělo být druhý den. Což znamená, pojďme se vyspat, takzvaně jdi se vyspat.
Skvělý, máme minus 1000 peněz, naštěstí peníze nepotřebujeme, všechny věci, které máme, vlastníme fyzicky, takže to je super. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než, já jsem chtěl tak možná trošku koupit i tu druhou srandu, ale už tam něco zasel a hlavně na to nemám peníze, příště to koupím celé, to bude úplně v pohodě. No a teď budeme teda sázet sojové boby, přesně tak, označíme si přes háčko tady tuhle srandu, stejného asistenta, ale dáme si ne AI pracovníka, ale tohle. No a teď už jenom teda najedeme, rozložíme, tady tohle má trošku větší záběr než to první, no a teď už to zaboříme do země, zapneme a sázíme soju, což znamená pevné hnojivo nám ubírá a soja by nám měla ubývat, což znamená, já to ještě tady zastavím a podíváme se, jestli to bylo k něčemu, ano, pohnojeno a dokonce to má zasazeno, což znamená 100%, nemusíme to dělat dvakrát, díky bohu za to, to je to nejlepší, takže zapneme, lokneme, jedeme a dámy a pánové, teď začínáme konečně pořádně farmařit. A máme to, trvá to strašně dlouho, já tady se, já nevím, v seraku z budoucnosti napiš to do overlaye, díky moc krát, takže tolik minut to trvalo, je to zdlouhavé, já teď už naštěstí aspoň vím, jak se to dělá, tenhle traktor je silný, ale byl ve slevě, ale pořád je to úplně strašný pain, takže zaparkujeme tady tuhle srandu, hodíme to na zem, necháme to ležet, výborně, no a teď už nám nezbývá nic jiného, než zkontrolovat, zdali pak všechno máme hotové, což máme všechno hotové, ten kámen bude muset dříve nebo později vyřešit, je to kumulativní problém, sojové boby roste, potřebuje zválet, já taky, takže já se jdu vyválet přímo do mojí postele a jdeme spát. Nicméně, ještě nemáme hotovo, protože ta největší sranda právě teďka přijde. Což znamená, zatímco jsme dělali tohle všechno, naše, já nevím, jak to říct, lis na olej je v plném proudu, pořád pracuje a my jenom teda čekáme na ten, myslím, že to byl listopad, kdy ta cena je největší a jakmile budeme mít hromadu věcí, tak to tam dáme za 6668, což je krásná cena a to nám teda vytrhne mnoho trnů z naší paty. Nicméně, když se bavíme o trhání, budeme trhat ne, ale trny, budeme trhat plevel. Když se podíváš, tak tady vpravo dole máme, že je to všechno v pohodě, ale tady plevel, všude plevel. Takže, skočíme si do našeho traktoru a vezmeme si stroj na odplevelování, neboli nějaký ten herbicid. Ono se to dá řešit prý dvěmi způsoby, jedním z nich je, já si přesně nepamatuju slovo, nějaká jako manuální cesta, ale to už se nedá dělat, když ten, když to až nerůst. My tady máme teda herbicid, no a ten úplně stejně, jako jsme to dělali předtím, vlastně vezmeme a postříkáme tím úplně celé pole. Takže si tady vlastně najdeme, ono to má velký rozsah, to už známe, ale pomocí tady tohle, pomocí tohohle systému, musíme zase najet trošku dříve, najedeme sem a máme tohle. Krása, dívej se na to, tohle bude, když by všechno šlo tak dobře, vole. Výborný, takže tohle máme hotové, najedeme si trošku na bok a zase teďka už to nemusíme nějak jako super složitě kombinovat, zmáčkneme si jenom Bčko, výborně. Stříkáme a nastavíme si H a jedeme a jedeme. Všimej si, všechny ty plevele, které tam jako vysloveně trčí z řady, chcípnou, vole, umřou jak nikdy. To znamená, že to bude mnohem lepší a veškerá výživa půjde našim rostlinkám, nikdo je nebude tady obtěžovat. Takže tohle je vlastně celkem v pohodě. No a teď, jakmile budeme mít tohle hotové, teď už můžeme jenom čekat. Samozřejmě, jak říkám, čekání nehraje úplně na naši stranu, protože každý měsíc utratíme 1000 peněz jenom za nějaké ty výdaje v rámci našich nechutných půjček, leč to je prostě život. A dobrou zprávou je, že to nějakým způsobem dáme. Já vždycky tady jaký figl, já tady vždycky objedu takhle a abych místo toho, jako trošku plýtváme, já vím, ale tak vypadá to snad, že mám problém s nějakým plýtváním nebo co. A teď už to jenom vlastně napojíme a ono to pojede takhle a v podstatě něco z nám vynechal, ale příští to kolečko uděláme lépe. Ve finále to můžeme dělat, takže to prostě vypneme jak normální člověk, najedeme si z druhé strany sousedovi do vole, já nevím, do řepy nebo co to tady pestuje, vždyť je to úplně jedno, napojíme se na tady tenhle krásný systém, zapneme a pšt, jedeme krásně dál. No a máme hotovo, perfektní. Tak a teď? To je vlastně úplně všechno. Ono je skvělý, že víceméně, když ty pole takhle zařídíš a my si teďka nedáváme poškození těmhle sazeničkám, takže to je super, můžeme je tudma, tak v podstatě, dělej, jak je to pěkné! To je nádhera, ne? Kurňa! Naprosto skvělý. No a teď už nám nezbývá nic jiného, než si prostě lehnout, zapnout si Factorio Space Age Run 37 a chillovat, protože do té doby, než tohle bude ready, tak my vlastně nemáme co na práci, takže to tady dáme dolů, odpojíme, no a máme volno. No a zatímco, jak jsem říkal, všechny tyhle naše stroje,
konkrétně jeden, ale teoreticky všechny, nám tady pracují, protože nám vyrábí řepkový olej. Takže když si najedeme tady, a ubodl jsem do toho, bude probodnutý řepkový olej, výborně. Zvedneme, tak se tam objeví ten druhej, super, já bych to hrozně rád na sebe nějak nastekoval. Okej, tak to vůbec nefungovalo tak, jak jsem doufal. Tak, skvělý, už tam máme tři, sleduj to. Tak se nám to tady s tím takhle připraví a samozřejmě dobrou zprávou je, že tady ještě další, takže hromada, za každý 6000 česti, možná by to nějaké kebrnelízne, to bylo hrozný. Takže ano, peníze jsou, teďka aktuálně nejsou, ale peníze budou. No a my teďka jdeme čekat, až se nám to krásně připraví. Máme tady listopad, minus 6700 peněz a sojové boby jsou připraveny ke sklizni. Je to trochu problém ty naše peníze, protože, jak si určitě umíš představit, nemáme z čeho si půjčit stroje. Ale ty si myslíš, že jsem nějaký Yoda? Ty si myslíš, že ta řepka, kterou jsme tady celou dobu lisovali, bude úplně k ničemu? Ne, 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 ne. On je totiž listopad a v listopadu cena řepky roste na nejvyšší cenu. Respektive ne řepky, řepkového oleje. Což znamená, že když tady tohle přilejeme, to jsem to vyložil víc, než jsem chtěl, 7000. To se tak strašně vyplatilo udělat. Ok, pojďme naložit ten zbytek. Tak, jedno máme naloženo a druhé by se mohlo spawnout každou chvíli. Očividně ne, tam blokáda, nevadí. Takže opět vyložíme, dobrý den a plus dalších 7000 peněz. Kurňa, kdybych to umístil trošku chytře vedle sebe. Já jsem chtěl, ať to jako nějak esteticky dává smysl, no to je jedno. Tak já mám cíl, teďka to chci všechno nabrat najednou, dobře? Jak když jdeš z obchodu, nebudeš přece tahat to dvakrát. Tak, můžeme to zvednout výš? Tak. Asi to nebude úplně přesné, ale to nevadí, dáme to dolů. Super, ej, ej, ej. Řekl jsem dolů. Tak, opat, pust ten olej. Nesmíš. Ok, zlá ještěrka. Tak, a teď to zkusíme vzít všechno najednou. Což se určitě podaří na první pokus. To je ono, to je ono, to je ono. Najď tam, yes, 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 yes. Ano, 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 tolik oleje, no tak to je neuvěřitelné. To bude denáru. No a díky těmto penězům. A díky těmto penězům. Tada. Slož to na zem. Výborně. Jsme si vydělali. Polož tam ten podělaný olej. Tak. Jsme si vydělali 28 000 peněz. A to je jenom teda samozřejmě za ty, které jsme teďka nazbírali, ještě jsme předtím prodávali nějaké další. Takže zpracování materiálu je neuvěřitelně efektivní a my si určitě budeme stavit něco, pomocí čeho to dokážeme zpracovat rychleji. No a teď musíme zase naložit zásobníky, protože tenhle list jede vlastně celý rok nonstop. Takže já si to tady s dovolením položím. Tak vezmeme si náš věrný vozík, takzvané VVčko. Přijedeme sem do skladu na naši řepku, kterou jsme si složili loni, zahájit plnění, ano, a budeme teda brát zbytek toho, co tady máme, řepka. A tím jsme nejenom, že naladujeme zase náš list, to je dobrý, ale zároveň jsme vyprázdnili tohle silo a to je strašně důležité z toho důvodu, že, a teďka pozor, proč mám ten přední nesmysl tak dole, zvedni to. Perfekt. To znamená, že můžeme ty sojové boby sklidit a schovat přímo sem, protože věř tomu nebo ne, v době sklizně je cena sojových bobů samozřejmě ta nejmenší, takže pokud počkáme, tak vysypeme, no to vypadá vždycky tak strašně drasticky, ale to je v pořádku, z tohohle uděláme mnohem více peněz. Když teda bychom měli větší továrnu, větší pole, můžeme toho koupit opravdu, opravdu hodně, jenom teda zkontrolujeme, zdali pak tohle všechno opravdu funguje. Zdá se, že už to asi začíná dělat nějaké zvuky, máme řepku, máme nějaký řepkový olej, možná ještě dneska stihneme prodat ještě jedny oleje za těch 7000 krásných, ale teď je na čase něco úplně jiného. Teď musíme zaparkovat náš stroj přímo zde, odpojíme to, skočíme do obchodu, dáme si ne čelní nakladače, ne nic jiného, ale dáme si kombajny a tenhle starý vole Messi Ferguson, nebo jak se to čte, nejlevnější, který tady aktuálně je, ale věrný jak nikdy, což znamená, že tohle si pronajmeme, přesně tak, bude nás to stát 5000 na den. A ve stejnou chvíli si objednáme i řezačku na obilí, tady tuhle, která je na soju, což znamená, že tohle si taky objednáme, výborně. Což znamená, celkově jsme zaplatili 6000 euro za pronájem tady tohle stroje, furt lepší, než kdybychom to museli kupovat. No a teď, dámy a pánové, se teleportujeme do obchodu a jdeme na věc. Dobrou zprávou je teda to, že všechno je připraveno a soja je extrémně výborná na skladování. Ona se, my získáme vlastně velice, velice málo té soji. Já si vypnu ty souvratě, teďka to asi nebudeme potřebovat, já to prostě udělám natvrdo. A můžeme teda rozložit kombajn, strašně důležité. A teď už si jenom najedeme, ať nám to ukáže tuhle srandu, zapneme kombajn a dámy a pánové,
sklizeň právě začíná. Let's go! Celý rok práce tady máme. No a teďka samozřejmě je důležité sledovat vpravo dole, jak se nám to teda sbírá, což znamená, že za jednu lineu, kolik teda zhruba dostaneme. Co je hrozně důležité, je podívat se, mimochodem to auto pořád jde na pozadí, se nemusíš bát. Když se teda podíváme na soju, sojové boby, tak ona aktuálně teďka se prodává za 1500, což je hruza, ale červnu už zase bude za 3600 a tohle je za 1000 litrů. A to znamená, že pokud já nazbírám 1000 litrů, tak můžeme počítat, že máme 3600 euro. Bohužel to asi dneska nebudeme prodávat ty věci, protože já budu muset počkat na ten červen a než přijde červen, tak já budu muset zasadit jiné věci a zaorat tohle pole trvá hodinu a půl, takže pro účely toho, aby video vyšlo dneska, si tu matematiku uděláme takhle sami pro sebe. Takže zhruba někdy teď, když máme 2000 litrů, jsme si vydělali na pronájem tady tohohle stroje, což znamená, on dostal zhruba 5000 a 1500, takže zhruba 6500, za 1000 litrů dostaneme 3,5. Což znamená, že tohle znamená, že jsme si vydělali 7000 euro. No a teď každý další řádek už je jenom profit. Samozřejmě museli jsme platit za hnojivo a za pesticidy a za další věci, ale v tuhle chvíli máme nakoupené všechny stroje. Máme v podstatě výstupné hnojivo a tak dále, není až tak strašně drahé. No a v tuhle chvíli vyděláváme. Každý řádek je strašně velký profit, takže já myslím, že to chce vysloveně nějakou neuvěřitelnou farmící montáž. První várka je tedy hotová, což znamená, že můžeme vypnout tohle, vytáhnout trubici a teď, když jsme vyčerpali to silo, tak se můžeme nasypat soju. Samozřejmě, jak říkám, teď to prodávat by byl naprostý nesmysl a to byl velká část toho mého neúspěchu v minulém videu. A ještě jedna věc, kterou jsme změnili v rámci nastavení, je obtížnost. V rámci obtížnosti máš snadnou, normální a těžkou, přičemž normální máš dvakrát cenu, těžká je jedna násobek ceny a snadná je 4násobek ceny. Naprosto upřímně, pokud seš nováček do téhle hry a fakt jako jsi to nikdy nehrál a nevíš přesně, co máš dělat, tak si dej snadnou. To bych řekl, že je ta správná odpověď, abys měl nějaký progres, aby se věci děli, abys mohl vůbec kupovat věci. Protože víš co, já miluju hry, které jsou těžké. Já mám rád obtížnost, ale ta vyšší obtížnost tady nepřidává něco jako složitějšího pro tebe na dělání, jenom ti prostě přidává hromady a hromady grindů navíc, které jsou dost v nevýhodě pro tvoji stranu. Takže snadná obtížnost a velká, velká zábava. A máme hotovo, všechno je sklizeno a teď to teda jdeme vysypat do našeho sila. Silo od slova silná ekonomika, která mě tady čeká. Takže za celé pole nechal jsem tam jeden kousek a další kousek je tam vzadu, ale to už se mi nechce dělat. Nicméně za tohle pole minule jsme dostali určitý obnos peněz a mě by zajímalo, jestli s mými zkušenostmi, které jsou neustále větší a větší, bude tohle číslo podobné, jiné, menší, větší, zjistíme za pár okamžiků. Takže vysypeme veškerou soju, no a to je všechno, co jsme tady měli na tomhle, v tomhle roce. Další rok budeme teda sadit zase nejspíš řepku, aby jsme rozjeli produkci oleje, protože to se zdá jakožto velká sranda, ale kdykoliv máme možnost udělat ty sojové boby, jsou naprosto skvělý. Takže já teďka udělám jednu věc a to je vrátíme onen stroj, který jsme si půjčili, který nás teda stál, já myslím, že celkem 5000, já nevím, proč to píše tady 3, bych přísal, že to tam psalo více, to je fuk. Ve finále se můžeme podívat, že jo, do ceny, do finance, můžeme se podívat teda, ano, provozní náklady na vozidla, ty náklady na pronájem bylo teda 7000, což jak jsem říkal, 2000 si musíme odečíst, dluh máme pořád poměrně velký, nicméně, když se podíváme teďka na sojové boby, tak máme 15000! A to znamená, tak to je ale hodně! Takže 15000 můžeme počítat jako 15, protože to se počítá za 1000 litrů, a 15 krát nejvyšší hodnota 3692, máme 55000, tak je to úplně stejně jako minule. 55 tisíc euro výdělek na tomhle gigapoli, což znamená minus těch 6 tisíc, takže 49 a plus, minus nějaké další srandy, ale s přehledem přes 40 tisíc euro zisk, což je celkem divoký, když si podíváme, že tenhle traktor ve slevě stál nějakých 50, takže velká věc. A to znamená, že si můžeme teďka podívat do obchodu. Můžeme se podívat, teda ne, tady obchod není, můžeme se podívat tady a slevy, kdyby tady náhodou bylo něco pikantního, co bychom potřebovali, ale v tuhle chvíli se zdá, že to úplně není ono. Nicméně, dámy a pánové, mám takové tušení, že jsme na tom dobře. Konečně jsme rozlouskli tenhle oříšek, přepili jsme to na snadné, začali jsme farmařit ve velkém, v mnohem větším než předtím a navíc děláme to, že to prodáváme v dobu, která je pro nás příhodná. Tyhle změny znamenají, že my můžeme fungovat dál a to znamená, že pomocí našich výdělků teďka můžeme kupovat větší stroje a
farmeři ještě dál. Díky moc krát, že jste se na tohle video koukli, jsem velice rád, že jste tady dneska byli. Přijďte se mrknout na stream, farmaříme jako prase a potřebujeme, ať nám tam lidi radí, protože sakra práce není to vůbec jednoduchý. Mějte se naprosto krásně a zatím čus.